Dobrý den, dneska vás vítáme z Barrandova, u rodiny. Můžeš nám teď říct, jak to máte s tím příjmením? Ano, Černí se jmenujeme. Černí. Původní bylo jméno Čermáková, takže zůstaly ty Čech. Ano, iniciály, v podstatě podpis jsem nechala taky stejný, akorát se trošku zkrátil. Výšivky na dvě nůholy zůstat stejné. Přesně tak. No a Adélu já jsem poznala při takové zvláštní příležitosti, to zavzpomínáme, ale vždycky na začátku mám problém uchytit ten začátek, aby jsme se nerozkecali, tak jenom co je tvůj životní záměr, co vlastně teď děláš? No, můj hlavní životní záměr je teďka mateřství. To je jasná a rodina, protože mám běličku černou, který teďka vlastně je rok a čtvrt. Ale jinak, čemu se věnuju ve svém životě, je, že se snažím být takovou vlastně, nebo snažím se být, jsem průvodkyní a věnuju se hodně práci s elementama a dva jsou mi hodně blízký. Tím jedním je vzduch a tam se věnuju dechové terapii, která se jmenuje vlastně terapie znovuzrození pomocí dechu. Potom jsem taky hodně vodní živel, takže ten vzduch propojuju s vodou a hodně se zabývám vlastně vodou uvnitř našeho těla a i vlastně prací s vodou venku, tak aby to bylo v harmonii. Ještě mi prosím tě řekni, jak je ten odborný název toho dechové terapie. To já nejsem schopná ani vyslovit, ani přečíst. Jo, no v angličtině mi to taky dělá potíž trošku, to se jmenuje vlastně rebirthing, breathwork a je to vlastně dechová terapie znovuzrození. No, má to různý názvy. Dá se to nějak jednoduše popsat? Asi to slovo znovu zrození je takový nejvýstižnější, protože v tom našem dechu, který nás provází vlastně od začátku našeho života, že se rodíme s prvním nádechem, umíráme s posledním výdechem, a v tom dechu je obsažen celý život a to zrození je takovým hodně důležitým milníkem, kde se už vytváří vzorce našeho života, to, jak se budeme chovat, to, jak budeme reagovat na různé situace, co se nám dějou. Takže v té dechové terapii se hodně vracíme tady k těm esenciálním tématům toho, jak jsme přišli na život a do života a máme možnost vlastně se do života nadechnout znovu a jinak, znovu se narodit. Já jsem s tebou pár dýchánků prošla. Ano, vzpomínám si. Nejsilnější, teda to bylo jako hodně výživná záležitost. Takže zhruba vím, jako o čem to je, ale těžko asi, když člověk projde třeba třema sezeníma, tak to asi není ještě úplně. Ty jsi říkala, že jich potřeba víc, že? K tomu, aby se to celé ten Ono záměrem té terapie je, aby člověk získal nástroj, který může sám používat jako prostředek nějaký energetický očistě nebo vlastně sebepoznání dalšího rozvoje, takže z toho důvodu se tam dělá těch sezení víc. Nicméně i během jednoho setkání je možný třeba docílit toho, že se člověku obnoví dechový mechanismus, jo? Protože tak, jak my procházíme životem a máme různé zážitky, některý z nich třeba jsou hodně traumatizující, tak si toho ani nevšimneme, ale ten dech se nám upraví, začneme dýchat trošičku jinak a nedýcháme už energii, jak bych to tak řekla. A i během toho jednoho sezení se dá, ne vždycky, ale stane se to obnovit právě ten dechový mechanismus, že člověk má opravdu pocit, že se nově nadechl do života, jo? Že se mu úplně otevře hrudník a že najednou dýchá s radostí, protože často to dýchání se stane takovým tíživým a stresujícím, když člověk vlastně si na zádech nese nějaký baťoch se zátěží, o který kolikrát ani neví. A když se ten hrudník zavřeme, to je můj případ, jsem zjistila, že když se postavím, tak mám ruce takhle a tím ten hrudník ručí. Úplně zavřený. Ale jakmile se to takhle otevře, tak je to úplně jiný dech potom. Přesně tak. Mně se líbily i ty děláš i kurzy nějaké, ano. Nějaké sezení, na jednom jsem byla a je to velmi zajímavé to potom sledovat ty další vývoje, jen to praktikovat, ano. To je vždycky to nejzajímavější. A trénovali jsme tam taky, jak správně dýchat s přelepenou pusou, to ano. Bys mohla něco říct. Jo, určitě, to je taková trošku kontroverzní metoda, nebo ono by to tak mohlo vypadat. A tady ta aktivita vlastně vychází z butej, což je vlastně jiná odnož práce s dechem. Butejko taky směřuje vlastně k obnovení dechového mechanismu. Tam hodně pracujeme s lidma, kteří
který mají třeba astma, alergie nebo nějaké jako dýchací potíže, které už se vyloženě somatizovaly v těle. A tam se dosahuje k vrácení té rovnováhy pomocí konkrétních cvičení a pracuje se tam hodně se zádrží dechu. A jedním z hlavních principů zdravého dýchání je, že dýcháme nosem. Jo? Že když se podíváme na nos, tak jsou to takový dva malé otvůrky a spousta lidí ani si toho nevšimne a postupem času začne dýchat nosem, pusou. A tím pádem se vyhodí z rovnováhy a dýchají mnohem větší množství vzduchu. Jo? A to je pro náš organismus zbytečná zátěž. A to se děje právě někde i v noci. A když si vezmeme, že ta noc je takým hodně důležitým časem pro regeneraci našeho organismu, který tím pádem vlastně nevyužíváme, když dýcháme pusou, tak z toho důvodu se i používá páska. Za prvé, abychom vůbec zjistili, jestli náhodou nedýcháme v noci pusou. A za další, i abychom to postupně redukovali a opravdu přeučili naše tělo na dýchání nosem. Musím říct, že já jsem teda jako expert, jak když mě natchne, tak do toho jdu hned. To vím, že jsi mě pak lehce vyčinila, že jsem si hned na první dobu přilepila pusu na noc. A to teda musím fakt poznamenat, že jsem měla pocit, že se udusím, že fakt nastala panika totálně. To se může stát. A pravda je, že já tím nosem dýchám hodně špatně, že mám přeražený nos a ta jedna přepážka je trošku vysunutá. Nicméně, když se dostanu do toho klidu, tak to jde. Je to úplně v pohodě. Ale tím, že jsem něčím prošla u tebe, tak jsem si říkala, dobře to dáš, jako v klidku, dýchej pomaličku. Ale bylo to těch první 3-4 minuty, fakt v tom těle nastala neskutečná panika. A uvědomuji si to, že v noci fakt hodně teda dýchám. To je... Znova sahám po pásce a zase znova trénuji. To je ta panika, to je vlastně součástí toho důvodu, proč jsem ti tak trošku vyčinila, protože to tělo má velice dobrou paměť a když chceme, aby nám bylo líp, že? Tak něco začneme zkoušet a občas právě ta první zkušenost, když do toho skočíme po hlavě a nejdeme krok po kručku, tak může právě skončit tou panikou a teď to tělo se tomu potom brání, když to chceme opakovat. A je to vlastně škoda, jo? Protože kdyby jsme šli postupně, třeba během dne zkusili na 5 minut jenom si tak jako prožít, co to s náma udělá, neudělá, řekli si dobrý, blbý, jo, a podle toho něco budu dělat, tak si to můžeme ušetřit. Tohle informaci dávám na seminářích svých a to máš vidět, jaká to je docela legrace z toho nakonec vzít. Ano. Vždycky říkám, ženy, představte si tu situaci, že si přes den takhle přelepíte pusu, jaký je doma klid, že? Muž bude nadšen, že na 4 hodiny nebude mluvit, jako paráda. Přesně tak. Takže si to můžeme jako trénovat v tom průběhu dne, když pak už cítíme třeba, že už by to šlo, tak se to dá zkusit i na tu noc. V podstatě sundat se to dá vždycky. Že? Přesně tak. Dá se to a ty jsi nás ještě učila používat k tomu nosní konvičku, že? Aby ano. Ten nosánek dobře dýchal. To se taky teda snaží vždycky propagovat, kudy chodím, protože ano. To dělá velké věci. Nosní konvička je super, protože když se jenom představíme ten povrch té nosní sliznice a to, že ten nos je vlastně takovým hlavním filtrem, který čistí ten vzduch, který my vdechujeme, tak pomocí té nosní konvičky dochází k nádhernému pročištění, jo, a nedochází vlastně k hromadění všech těch alergenů, které můžou potom ještě jako prohloubit ten nepříjemný stav. Se dá v lékárně, stojí nějakých 200 korun plastová, nebo se dá samozřejmě pořídit i keramická. Ano, jsou různé. A já jsem četla někde, že výborná je ta černá sůl, do toho, co jde jako smrdí jako pes H2S. Černá sůl je moc fajn, ale člověk si na ní musí zvyknout a nebo se stane, že to někomu vyloženě nevoní, tak potom doporučuji to nepoužívat, jo, a třeba klasickou mořskou sůl. Ale jo, ne kuchyňskou, protože musíme zdůraznit. Ano, ne kuchyňskou, protože ta je jako očištěná od všech minerálů, které jako jsou příznivý pro nás. Takže čistá mořská, chemicky neupravená, malajská by případně taky šla. Určitě. Ona vlastně ta černá je taky, jako by se dalo. Tam je hodně minerálu, no. Tam. Nás to učila na jednom kurzu Gabriela Filipe s tou černou solí a říkala, že ten zbytek, co tam zůstane v té konvičce, protože on tam na dně vždycky zůstane ano. Trošičku, takže se má vypít. To si od tebe pamatuju, tohleta, zkoušela jsem to. Jaké to je? Je to dobrý, taková jako vajíčková pomazánka. Tak to.
Mě babino právě říkala, že tam zůstane nejvíc těch minerálů, že na tom dně to, co se nevypláchne. No. Je fakt, že když se třeba i líčím se, protože to je i moje profese, někdy mě to baví, někdy mě to nebaví, tak to nedělám, ale pravda je, že když se fakt líčím a vypláchnu si ten nos, tak tam vidím ty kousky i těch líčidel, jak se to dostane z těch očí, že jo. Takže když mám zelenou linku, tak fakt jsou tam zelený kousky a těch prachových částích je tam neuvěřitelné množství, to by člověk fakt nevěřil, když to nevyzkouší. No, to mě vede potom i jako k další zajímavý myšlence, nebo myslím si, že hodně důležitý informace, že když právě si takhle měla možnost i vidět, co všechno v tom nose je, a když ten nos obcházíme a dýcháme pusou, tak se to dostává vlastně přímo do plic. Jo? A když dýcháme nosem, tak ten nos má nějakou i samočistící funkci a dokáže se zhruba během 15 minut nějakým způsobem poprat s těma nečistotama, které tam jsou. A když to obejdeme a dýcháme pusou, tak až v těch vlastně těch plicních sklípcích, v té nejjemnější struktuře, to našemu tělu trvá 60 až 120 dní, jo, než to vlastně uvolní z těla. Ono je to mnohem delší cesta. Ještě jsem si vzpomněla, že jsi vlastně říkala o té konvičky, že by se mohl i zlepšit zrak. To mě taky zaujalo. To si teďka, článku, jo, jo, ano, to bylo v těch materiálech. A taky je to logický, že když se čistí to oko jako tím výplatem, no to, že to zasahuje celou tu dutinu, že by se to mohlo i tohle zlepšit. A já mám teda zkušenost s jednou klientkou, která říkala, že po 3 měsících používání konvičky měl celoživotní problémy s polypy v nose a po 3 měsících byl klid. Ano. Na několika operacích a přestalo to. Takže to taky jedna z věcí, která by mohla být hodně nápomocná. Určitě. A pamatuju si ještě dobře, že jsi říkala, že se nesmí používat, když je akutní stav, nebo jsem to někde četla. Nedoporučuje se to. Takže preventivně. Ano. Ráno, to si taky pamatuju. Ráno je to lepší. Jo, ale já ten přínos vidím i v tom, kdyby se to mělo používat třeba jednou týdně, jo, nemusí to být úplně každý den, ale prostě je to super způsob takový hlubší očisty. A ještě jsem si vzpomněla teď jako na humornou historku, jak jsi říkala o tom zlepšení zraku, že se věnuji i freedivingu, což je nádechový potápění. Ano. Teďka samozřejmě omezeně, ale je to moje taková srdeční záležitost a takovým důkazem, jak ty systémy jsou propojený, bylo, když jedna holčina vlastně, když vyrovnávala, když chtěla jít do hloubky, tak si jako stiskneme nos a vlastně snažím se vyrovnat ty dutiny, tak jí ten vzduch vycházel tady okem. Jo, že foukla do nosu a vzduch vycházel okem. Ale když jsme se k tomu téhle disciplíně dostali, jak jsi se k tomu vůbec dostala, teda k tomu potápění na jeden nádech? Mm-hmm. Ono vlastně to nádechové potápění, nebo teda freediving stál na začátku té mojí cesty práce s dechem. A bylo to v roce 2011, my jsme tehdy byli s kamarádkou na výletě v Egyptě a dělali jsme se tam kurz přístrojového potápění a byli jsme přímo vlastně v mece freedivingu v Dahabu, kde je místo, kterému se říká Blue Hole, modrá díra. No a my jsme se tam potápěli s přístroji a najednou jsme tam viděli freedivery, jo, a oni se pohybovali úplně jako ryby a jezdili tam prostě podél lana nahoru dolů a my jsme tam byli takový úplně těžko to nážní. A jsem si říkala, ježišmarja, co to je? Jako, to chceme. A hned ten den jsme se vydali do obchodu koupit si ty super dlouhý ploutve. A tak začala moje cesta freedivingu, cesta dechu. No. A jakou máš nejdelší zádrž dechu? Už je to teda pár let zpátky, ale nejdíl se mi podařilo zadržet dech na dobu 6 minut. To bylo vlastně v disciplíně statický apnej, kdy ležíme na vodě bez pohybu a potom je tam disciplína ještě vlastně hloubkového potápění. A já tomu říkám, že to je paralela objevování svých vlastních hlubin, protože já vlastně i v tom jednom ponoru vidím celý cyklus života.
No, včera 6 minut mě přijde. Já jsem třeba přesvědčená, že rekord je 4 minuty, tak to jsem se teda spletla. Světový rekord, nebudu to vidět asi úplně přesně, protože ty čísla už tak nesleduju teďka, ale myslím si, že to bude někde okolo 14 minut. Takže, takže se tam přidá jednička před počet. To si teda nedovedu vůbec představit. Mm. Já vždycky, když na to narazím, na nějaký film o hlubeném potápění, nějaký dokument, tak ti to hned posílám. Jo, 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 děkuji. To se musím podělit. Ale to teda, když to sleduju, tak nemůžu ani dýchat. To je úplně, to člověk prožívá, jako kdyby tam byl sám. Ten nádherný dokument mezi světy. Pořád je načet, je jedna v archivu, tak to vřele doporučuji se na něj podívat, protože to je velký zážitek. Tam potápěla jsi někde v Serutech? Ještě ne, mám to, máme to na listu s manželem, ale ještě jsme tam nebyli. No, protože ten právě, jak se tam potápil do toho senotu, kde končí ta sladká voda, začíná. No, tak to jsem viděla. Tak to je teda mazec, protože ono to vypadá, že už je hodně hluboko a najednou je tam úplně mléčně kalná voda a teď on se do ní, že jo, začne nořit. A já jsem celou dobu říkala, tam nemůže plavat, tam najednou šupane a už tam byl. A to je prostě neskutečný zážitek, jako když se může takhle potápit. Ty jsi mě tím tak inspirovala, že já jsem to trénovala v podhajských teplném bazénu, že tam byly velikánský hodiny, tak jsem vždycky si jako zadržela ten dech a dívala jsem se jako na ty hodiny v té vodě, jako jak bych to dlouho vydržela, ale když nejsme trénovali, tak to moc není. A určitě takový jako úplně základní pravidlo bezpečnosti je, nikdy se nepotápěj sám. Tady bych ti tak taky vyčinila, jestli jsi byla sama. Sama. Jo, tak jo, vždycky vždycky s někým. Jo. Že si pamatuju, jak i když jsem byla úplně malinká, jak jsem ráda se potápila ve vaně a s bráchou jsme si měřili čas, jo. Tak ono to k tomu tak svádí se vrátit tady k těm zážitkům, ale člověk by to neměl nikdy provádět sám. Ale aby tam, hlavně na to jsou stejně nějaké speciální techniky, jak ten dech dostat do toho těla, a aby člověk mohl takhle dlouho vydržet. To není to, co jsme dělali jako děti, že se nadechneme jako balón a potopíme, že takhle to asi no, nevíme. Ale je to v podstatě velice jednoduchý. Je to hodně o relaxaci, o uvolnění, o mentálním nastavení. A já třeba, když jsem začínala s freedivingem, když jsem ho chtěla objevit, tak jsem si myslela, že tam je nějaký trik, jo? Že tam nějaký trik, který se naučím, a zjistila jsem, že tam vůbec žádný není. Že jde jenom o to se uvolnit, a že když někdo říká, že freediving je adrenalinový sport, že to vlastně vůbec není pravda, protože adrenalin nám tam překáží. My potřebujeme se opravdu uklidnit, zpomalit celý organismus, jo, srdeční tép. A je tady největší holubka, ještě mi řeknu. 60 metrů. Sploutový. Ale hned tomu chci dodat, že pro mě ten freediving není o tom čísle, že to je jenom takový pozlátko, řekla bych, jo, je to nějaká informace, která je sdílitelná, ale vlastně ten prožitek samotný je pro mě něco tak hlubokýho, že to je součástí jako nějaký životní cesty a je to pro mě hodně duchovní zážitek, jo, který mi změnil život, protože pro mě třeba to, že se mi podařilo zadržet dech na takhle dlouhou dobu, tak to pro mě znamenalo, že jsem začala spochybňovat všechno, co si myslím, protože já jsem do té doby jsem si říkala, to není možný, to nezvládnu. Jo? A teď najednou jsem to zvládla a začala jsem se sama sebe ptát, co všechno si ještě myslíš, že nezvládneš, co všechno je ještě možný. Takže ono mi to pomohlo vlastně jako zbourat takový jako domeček karet mých přesvědčení a hodně se mi jako ten život otevřel díky freedivingu a díky práci s dechem celkově, protože potom už jsem se v tom dechu dostávala hlouběji a hlouběji, až jsem přišla k tomu znovu zrození, kde už jsme opravdu v těch hlubokých tématech, že když se podíváme na ten ponor, jak si to hezky popisovala, že nejdřív tam krásně vidíš, jo, ta voda je čistá, teď najednou máš projít nějakou kalnou vrstvou. To je jako když vstupujeme do svého podvědomí a do nevědomí, jo, že to v nás vyvolává třeba nějaký strachy, je to neznámo, jsou to vrstvy, které jako nedokážeme uchopit. A tam se třeba hází naše zrození nebo pro někoho i třeba minulý životy, jo, pokud připustíme tady ten koncept a tam jsou vzorce, které nás dokážou velice hluboce ovlivnit a to, jak prožíváme svůj život teď.
A ještě když jsme u toho dechu, jsem si vzpomněla na jednu důležitou pro mě informaci, že když špatně dýcháme, nebo lépe řečeno hodně dýcháme, takže to vede i k pocitům touhy se přejídat. Přesně tak. No. Přišlo mi to logicky, jako, že když je něčeho moc, tak to ano. Jako hodná, ale že by dech, to mě tenkrát úplně fascinovalo, teda tahle ta představa. A tam, jestli teda je to možný, jenom vysvětlit ten jednoduchý princip, jak se to dá zjistit, jak jsme předýchaný. To jsme si dělali takový jednoduchý test. Ne? Jednoduchý testík. Jmenuje se to Bolt test. Ten vlastně vychází z Buteyko metody, anebo i z Oxygen Advantage, což je další jako přístup, který je vyloženě pro sportovce od Patrika McKeona. A tenhle ten test vlastně funguje na principu rovnováhy, protože my pro svoje dýchání nepotřebujeme jenom kyslík, ale potřebujeme mít v organismu i nějaký podíl oxidu uhličitého. Jo? A když vlastně dýcháme moc, tak vydýcháváme hodně oxidu uhličitého a máme ho v našem organismu potom málo a začnou se nám vlastně stahovat krevní cévy, dýchací cesty. A i když se snažíme dýchat, tak vlastně jsme nevyživený, jo? Takže potřebujeme jak kyslík, tak i ten oxid uhličitý. A proto tady ten test pracuje se zádrží dechu, protože to, jak dlouho dokážeme zadržet dech, vlastně nám ukazuje, jak velkou máme toleranci vůči oxidu uhličitýmu. A není to právě zádrž dechu, která je řízená vůlí, jo, že bychom měli už touhu se nadechnout, ale já to ještě prostě podržím, ale snažíme se v tom testu vysledovat okamžik, kdy to tělo už dává první impuls. Jo. To dýchání je vlastně řízeno dýchacím centrem v našem mozku, které, když nám vlastně stoupne hladina oxidu uhličitého v těle, tak vysílá signál jako nadechni se, nebo respektive vydechni, jo, vysyť se z toho oxidu uhličitého. A proto to funguje tak, že nejdřív vlastně úplně klidově dýcháme, dýcháme nosem a potom vlastně po pasivním výdechu, to znamená, že úplně uvolněně vydechneme, jo, nesnažíme se ten vzduch vypudit, ale úplně uvolněně vydechneme, tak potom uděláme vlastně zádrž dechu a čekáme na první impuls, na první signál takového nekomfortu. Jo. Může to být, že nám začne trošičku škubat tady v břiše, nebo máme tady takový pocit, jako nějaký kontrakce, nebo už jenom máme pocit, že se prostě chceme nadechnout. A to počítáme teda ve vteřinách a v okamžiku, kdy už je ten moment, tak si ten čas jenom zaznamenáme. A podle toho můžeme vidět, jak je velká ta tolerance vůči oxidu uhličitýmu a tím pádem, jak je to naše dýchání v rovnováze. Jo. Protože když dýcháme zbytečně moc, tak nadechneme nebo prodýcháme mnohem větší množství vzduchu. No, vzduchu. A když si vezmeme, že třeba se nadechneme 12krát za minutu, jo, což je taky to optimální množství, tak když dýcháme moc, tak to může být klidně dvojnásobek. Jo? A když si to vezmeme za celý den, tak to může být třeba 10 až 12 tisíc litrů vzduchu. A když si vezmeme dvojnásobek, tak to je prostě nepoměrně velké množství. Jo? A je to velká zátěž pro organismus. A když se předýcháváme, tak se naše tělo vlastně alkalizuje příliš a my máme tendenci si to kompenzovat stravou. Jo? A tím, že jsme moc alkalizovaný, tak se chceme zakyselit a třeba si vybíráme ty nevhodné potraviny. Jo? Že ten dech je pro nás i velice důležitým prostředkem zachování acidobazické rovnováhy k těle a vůbec jako pro homeostázu. Rovnováhu. A ještě, když se teda dělala ten Bolt test, tak je tam nějaký číslo jako průměr, co je zdravý dech, jak poznáme, Jo. Patrik uvádí 40 vteřin, jo, že to je opravdu jako super, jo, že to je zádrž. Taková. No, já si pamatuju, že na začátku to bylo opravdu pár, já nevím, jestli 7 vteřin jsem vydržela. Už jsem prostě, a přitom jsem neměla pocit, že by to bylo nějak jako se mnou až tak zlý. Ale jako ono je to o tom, jestli to několikrát vyzkoušet. Já jsem si zjistila, že i pro řadu lidí je vůbec potíž vysledovat ten okamžik, jo, kdy vlastně cítí ten nekomfort. A to je daný zase i hodně tou dnešní dobou, že nejsme až tak zvyklí být v kontaktu ve svém těle, žijem se svým tělem.
tam žijeme hodně v hlavě a pak vlastně, kdy se vlastně to tělo začne cítit v nepohodě. Je to o nějakém procesu sebeuvědomování. Jo? A říká se, že když je to pod 10 vteřin, tak to i značí na nějaké jako zdravotní obtíže. Já, co vlastně tenhle ten test děláme na kurzu Nadechni se do života, tak většinou se tam dostáváme k výsledku nějakých 20-30 vteřin. Jo? A potom se to dá dál trénovat. A to jsme taky testovali na tom kurzu, že na začátku to bylo výrazně méně, třeba v průběhu toho kurzu, a na závěr, když jsme ho dělali, tak to bylo výrazně víc. Takže si myslím, že jednak se to dělali ty dechová cvičení a jednak i ta atmosféra, že jak se člověk jako uklidní a je víc jako soustředěný a víc uvnitřněný. Přesně tak. Potom protože tím dechem ovlivňujeme náš nervový systém a když dýcháme relaxovaně, tak tím stimulujeme vlastně parasympatikus neboli nerv pokoje a to tělo se začíná vlastně připínat do toho relaxačního módu, můžou se vůbec rozběhnout detoxikační, jo, regenerační procesy v těle. A když si vezmeme, že teda dýcháme jako moc rychle, tak to naopak vlastně běží sympatikus, jo, čili naše tělo je neustále v pohotovostním režimu. A tam je i další souvislost třeba potom s tou váhou, že když tělo nemá příležitost, jo, začít regenerovat, začít detoxikovat, tak se nám to všechno v tom těle hromadí, jo, a tím pádem i ta váha jde nahoru. Dobrým a ještě je to masáž pro lymfu. Krásná to dýchání, jo? Protože když dýcháme správně, tak používáme bránici a je to vlastně masáž vnitřních orgánů a lymfy, která jako nemá žádnou, když to porovnáme s krevním systémem, tak ta lymfa nemá žádnou pumpu, což je třeba srdce pro tu krev, který ho rozhání po celém těle. To lymfa nemá, ale ta má ten dech a pomocí dechu my můžeme stimulovat. Když to člověku ani nedochází, že je lymfa závislá na dechu. Tak je to krásně propojený všechno. A teď ještě nějaký jednoduchý návod, co to je správné dýchání. Co to je správné dýchání? Já vždycky říkám, že neexistuje jako jeden návod na správné dýchání, protože dech je živoucí dění a vždycky záleží na tom, kde se nacházíme, jo, jakou máme zrovna náladu, co jsme jedli, tak jo, podle toho se nám dýchá, že když si dáme svíčkovou, tak potom to dýchání je úplně jiný. Ale co vlastně jsou principy zdravého dýchání? A jedním z těch hlavních principů je právě dýchání nosem. Jo? S tím má dneska hodně lidí potíž i u dětí. Je to vidět, že mají tendence dýchat pusou a ovlivňuje to třeba i pozornost. Takže dýchání nosem, to je úplně takový hlavní princip. A potom, co je důležité, je vlastně využívat celou tady tu plochu právě podle toho, co se děje, protože když dýcháme relaxovaně, používáme brániční dýchání, tak vlastně to bříško se rozestupuje i do stran. Není to o tom, že to břicho se vypoulí nějak uměle dopředu, jo, ale vlastně celý se rozestupujeme takhle do stran. Takže je to o použití bránice a je to i o správném postoji, jo, tak aby to tělo bylo uvolněný, takže někdo, kdo právě jako má stuhlý sval, jak se mu špatně dýchá, takže je potřeba pracovat i na úrovni toho těla. A co ještě k tomu dodat? Teď mě nic nenapadá. Vlastně v podstatě, když se drží rovně, tak už ty plíce mají taky úplně jinou kapacitu. To jsme taky postoj, ano. To jsme taky testovali, jenom když se člověk jako zhroutí tak a zkusí jako dýchat, nebo se i usmá, tak to ani nejde. Ano, ano. V celý pozici. Jo. Ale jakmile se zvedne, rozšíří se hrudník a otevře se tam brána těch plic, tak je to hned úplně jiný to nastavení. A potom, co je hodně důležitý, je teda to množství vzduchu. Jo. Protože to je velký rozdíl, jestli se za minutu nadechneme 5 litrů nebo 10 a souvisí to s tou rovnováhou v našem těle. Jo, takže směřujeme k tomu takovému sklidnění. Meditativní dech.
Ano. Udrženo pořád. Ano. A vlastně dýchat souvisle. Ono vlastně na jednu stranu jsou tady ty cvičení, které třeba nabízí Buteyko metoda, ale potom je tady třeba právě ta terapie znovuzrození. A tam to není až tak o těch cvičeních, ty můžou být jako podpůrný prostředek, ale protože to dýchání je spojeno s emocemi, tak prostřednictvím toho terapeutického dýchání my docílíme toho, že hluboce uložené emoce nebo nějaké zážitky vlastně prodýcháme. Jo, takže princip zdravého dýchání je vlastně i prodýchávat své emoce. A to se vždycky říkalo, že to rozdýcháš. Přesně tak, to rozdýcháš, to ono, na tom něco je. Takže to s tím silně souvisí. Protože my máme podvědomou tendenci, když se děje něco nepříjemného, tak vlastně jdeme do tenze, zatneme pěsti, začneme zadržovat dech a to je moment, kdy se to ukládá v našem těle. Jo, takže když se chceme podívat jako hlouběji, tak určitě ta terapie znovuzrození, protože tam k nějakému takovému jako energetickému zamrznutí, když to tak nazvu, mohlo opravdu dojít i během prenatálního období nebo během porodu a potom tam jsou různé jako životní milníky, jo, co se může stát. Vlastně v terapii znovuzrození se tam rozeznává nějakých 9 základních traumat, se kterými i pracujeme. Může to být třeba školní trauma, jo, kde byl potlačen náš potenciál nebo nějaký právo být rovnocenným partnerem nebo o něčem rozhodovat, jo, narušení hranic, ale může to být i trauma, který je spojený s projevením ženské energie nebo s projevením sexuální energie obecně. Jo, je tam celá řada možností. Já jsem sledovala taky tvůj výcvik, když jsem byla v cizině. To bylo hezké to taky sledovat, kde to bylo a co to bylo. To bylo vlastně v Americe. Byla jsem ve Virginii přímo za Leonardem Orem, který vlastně přišel tady s tou technikou, nebo ona přišla za ním údajně, vlastně, když relaxoval ve vaně, tak vznikla tady ta technika. A pro mě to byl jeden asi z nejdůležitějších životních milníků, jo, protože já jsem už nějakou dobu s dechem aktivně pracovala, zjistila jsem na individuálních sezeních, že mnohem míň mluvíme a mnohem víc dýcháme. Tak nějak si mě to dýchání úplně zavolalo a začalo se ozývat víc a víc lidí, kteří chtěli s tématem dechu nějak pomoci. A já jsem potom viděla vlastně to slovo znovuzrození. A bylo to jako, když mi zazní nějaký gong v hlavě a věděla jsem, že tam potřebuju prostě jet, jo, že to je součástí mojí cesty. A je to i o tom, že během toho procesu, kterým člověk prochází vlastně v období 3 týdnů, tak se využívá i očista vlastně přírodními elementy. A to znamená, země je fyzický pohyb, voda jsou vlastně jak pitný režim, tak nějaký očistný právě solný koupele. Vzduch je právě ta dýchací terapie, kterou tam absolvujete víceméně každý den, takže je to velice intenzivní a potom je tam i oheň, takže pobyt třeba u otevřeného ohniště nebo u krbu, ono to krásně pročišťuje vlastně naše éterické tělo. A i tahle ta očista elementy je součástí celé této terapie. A za to období těch 3 týdnů člověk má možnost hodně výrazně posunout sám sebe a očistit sám sebe tak, aby opravdu mohl mnohem lépe pomoci i ostatním. Jo? Protože když někomu poskytujete terapii a máte trauma stejné, které má ten člověk, tak vás to nepustí, jo? Ta úleva nenastane. Potřebujete být o kousek dál a nemít tam jako ten emoční náboj, který je s tím spojený. Takže výcvik ve státech byl výživný. Byl velice výživný, jo. Tam se mi poprvé vlastně podařilo dostat se do těch hlubších rovin. Já jsem třeba ve svém životě měla období, kdy mě hodně zajímaly minulý životy. A absolutně mě to tam nepustilo. Já jsem až postupem času pochopila, proč. Protože jsem potom měla možnost v těch státech navýšit svoji energie, že ono se tomu říká taky energetický dýchání, natolik, abych byla schopná vlastně tady ty témata zpracovat a nějak integrovat. Takže tam jsem se dostala opravdu do hloubky nejenom k tomu svému zrození, ale i víc ještě do minulosti a hodně mi to
pomohlo pochopit vlastně, kdo jsem, jo, odkud pocházím, jaký jsou moje dary. Takže, A to jsi mi nahrála, jaký je rozdíl mezi znovu zrozeným dechem a holotropním dýcháním? Uh-huh. Já vždycky říkám, že dech je jenom jeden, jo, a potom jsou různé metody, jak s ním pracovat, a každá z těch metod má určitou skupinu lidí, pro který je vhodná. Já říkám, že to jsou různé vstupní brány, jo, a je dobrý vždycky jít k těm dveřím, které cítíme, že jsou pro nás otevřený. Pro mě je znovu zrození metoda, která je velice jemná, a holotropní dýchání bývá často praktikováno ve skupině a bývá tam používána i třeba evokativní, hodně rytmická hudba, že člověk může jako nasednout na takovou vlnu a že tak jako jede, jo, v tom znovu zrození. Je to jemný v tom, že to probíhá individuálně. A to znamená, nejsou tam energie dalších lidí. Ono se tomu říká emotional energy pollution, já tomu říkám jako emoční smog. Jo, takže když jsme individuálně, tak tam máme tu svoji energii a nejsme tam nějakým způsobem jako rušeni. Jo. Já si myslím, že to je hodně pro lidi, kteří jsou citlivější. Jo, to. A taky tím hlavním záměrem je, aby člověk tu techniku používal sám, což u holotropního dýchání není. Tam vlastně potřebujete jet někam, kde vás tím že někdo provede. Ale tady tu techniku potom už můžete používat sami. No. Zatím jsem si na to teda netroufala. Tam je potřeba určitě víckrát. A je to opravdu z toho důvodu, aby proběhla taková ta, říkám, jako základní očista, nebo jaký jako generální úklid, jo, protože co se může stát je, že se prostřednictvím toho dechu vynoří nějaký nepříjemný zážitek, a pokud je člověk sám, tak podvědomě se brání tomu prodýchání, jo, a vlastně to může uvíznout, jo, což je škoda, protože pak jako se to tak nějak vleče. Je to nepříjemný. Jo? Když je s tebou někdo, kdo ti pomůže to prodýchat, kdo vidí, co se děje, tak může opravdu dojít k té úlevě. A když si tímhle tím způsobem projdeš nějakýma základníma tématama a vlastně se s tím dechem i víc do hloubky seznámíš, víš, jak to na tebe působí, co můžeš zhruba očekávat, tak už víc komfortně můžeš dýchat sama, hned tak něco nepřekvapí a už víš, jak s tím prostě naložit, jo, vynalezneš si nějaký strategie. No. Že si fakt myslím, že to, co tam člověka k tomu nepustí, je jako podvědomí trošku jako strach nebo úcta k tomu dechu, že fakt jsem to tak vnímala, jo, že začala, tak si říkám, asi ne. Ono je to hodně o mysli, jo? Protože my tím dýcháním dosahujeme toho, že vlastně přeskočíme to mysl, jdeme do nějaký hlubší úrovně. A ta mysl nás právě často zastavuje, protože jako se nechce dívat na ty bolestivé místa. Hlavně nechce ztratit kontrolu. Jo? A tady to dýchání je opravdu o tom odevzdání se, o tom přijetí, co se zrovna děje, co prožívám, co opravdu... Jo, a to je to léčivý na tom. Jak je to dlouho, co jsi byla na tom výcviku? Mě už to říká teda splývá ty roky dohromady. Já teď řeším, ale jestli jsou to dva nebo tři roky. No, něco mezi tím asi. Tak to jsme na tom podobně. No. Protože to já si totiž pamatuju, že to se vrátím na začátek Můstkem, jak jsme se mi seznámili, že ty jsi byla na konstelacích s Rudolfem Orságem. Ano, s Rudou. Rudolfa. No, Rudolf. S Rudolfem taky máme natočený rozhovor v rozhovětelném kole u Chocně. To bylo, než jsem odjela do těch států těsně. Právě, no. Že jsem si pamatovala, že tam jsme se seznámili. A ty hned v zápětí na to jsme se propojili na Facebooku a ty si tam sdílela tu cestu. Ano. A já jsem měla pocit, že jsi snad jela jako hned z těch konstelací, že to bylo hodně rychlý. To byl pár dní rozestup, no. Že to byly silné zážitky hned za sebou. Přesně tak. A teď nevím, jestli se fakt pamatuju dobře, že jsi říkala, že na ty konstelace si jela jenom jako taková přísedící. Já jsem tam jela s Pavlem hodně. No. A nakonec jsi taky byla v konstelaci. Byla jsem taky v konstelaci. Jako bylo to moc zajímavé, protože jsem tam reprezentovala těhotnou ženu. A už při obědové pauze tam vznikla taková fotka, kde mám
má tak jako nafouklý bříško. Někdo mi na Facebooku potom gratuloval. A já jsem psala, ne, to jsem měla jenom hodně polívky. Ale vlastně potom to těhotenství taky na mě už čekalo, no. To bylo pěkný, no. Tam to bylo jako hodně pro mě silný zážitek, že tam se čistila moje rodová linie, stáli jste v té konstelaci všichni, ta ženská a mužská rodová linie, takže to byla jako velká síla. My tady teď plánujeme, že manžel Adel hlídá Věličku. Ano. A pokud se zadaří, tak bychom s ním taky kousek něčeho ano, natočili. Tam bychom určitě tohle mohli taky zmínit, protože on mi tam hrál syna v té konstelaci a to bylo to je jako, pravda, no. Že tam se pak zjistila, že je i podoba s tím synem. Takže to bylo jako fakt. To mě mrazí, no. No a pak jsem měla teda tu čest, že si mě požádala, jestli můžeme udělat spolu nějaké proměňování. Ano. Tam jsme se lehce dostali na to téma barvení vlasů, už na těch konstelacích. Mm. A ty jsi tenkrát měla jaké vlásky? Tenkrát jsem měla ještě takový blondětej odrost. No. A já jsem tam měla ten pocit, že už to necháváš odrůstat, tak jsme se o tom nějak bavili. A když jsem ti řekla, že by bylo dobré se toho zbavit úplně, tak fakt jsem vnímala takovou skoro jako paniku. Ano, to ne. No, já jsem... Co to bylo za pocit, že proč jsi se nechtěla vzlát nezbavit? No, to byl jako hodně zajímavý pocit. Já asi... Nejsem schopna ho úplně popsat, asi ta panika, jo, že vlastně ty vlásky tak jako pěstuju hodně. Ale ten proces následující byl zajímavý, protože ještě než jsem odjela, tak jsem si stihla dojít vlastně k Hance Moneám, která mě ostříhala víc, než jsem chtěla. A tím pádem to fakt jako šlo hodně pryč. A vyvolalo to ve mně hodně zážitků, ne úplně příjemných, takže už ta samotná cesta do těch států se vynula v tom duchu, že se mi tam uvolňovaly nějaké jako nepříjemné zážitky, které i s tím ustřihnutím byly spojeny a tam jsem se vracela hodně do dětství. Jo. I do toho, jak třeba mě dědeček nechal ostříhat, když jsem byla malinká na ježka, ale jsem předtím na taky dlouhý vlasy. Takže tam se to začalo postupně takhle otevírat a co bylo hodně zajímavé i postupem času, jak jsem se i díky Hance úplně přestala barvit, tak bylo to, že ze začátku moje maminka mi říkala, a nech si to na ty světlý, jo, to ti tak moc slušelo, to bylo krásný. A já jsem říkala, ne, mami, já už chci si nechat tu svoji barvu. Já jsem se fakt rozhodla, že už prostě si tu svoji nechám a pak jsem se jednou jenom opatrně zeptala, jako co si o tom myslí a najednou máma řekla, jo, takhle to máš dobrý. A to pro mě byl takový hodně důležitý moment, kdy jsem pochopila, že i ona mě nechala dospět vlastně, jo? Že už mě nechce držet jako tu malinkou holčičku, ale že... Protože my jsme se spolu o tom bavili, že ty blondětý vlasy jsou vždycky někde to uvíznutí v dětství. Zatím to vychází na 100%. Jako ať se ptám, obávám se, že to tak bude. Tak to teda fakt sedí. No. A ta panika v tvých očích, jako že bys to měla ustřihnout, tak to přesně tomu odpovídá. No. Já jsem, ono je to asi, teď mi to úplně dochází, že já jsem se s tou holčičkou potřebovala ještě spojit tím ustřižením vlastně to. A myslím, že i po té zkušenosti třeba z té Ameriky už to potom není takový problém to nechat odrůst a vystřihnout. No, určitě. A jak se cítíš teď? Teď se cítím super. A jenom pro divačky, že spousta divaček, co se barví, tak má pocit, jako, že bez toho už nemůžou být. A že by nechtěli mít tu tmavou barvu vlasů, se tomu říká. A tohle je krásná popelavě plavá blond, odborně řečeno. A už tam jsou taky krásně stříbrný. No, tam dělejte nádherný melír. Vždycky dávám svůj příklad. Přírodní melír. Přírodní melír. A ještě tady jsou krásně vidět ty světlé pramínky od sluníčka. Že, co to že to není jednolitá hlava. U letních typů teda je to úplně typické, že se tam dělají ty proužky od toho sluníčka. A ty šediny to ještě tak hezky dokreslí. Máš jich minimum, takže to není potřeba. Jo, je to dobrý. Jinak kdyby náhodou se nedali ustát šediny, zase je to ta vnitřní práce přijetí toho zrání, tak se dá samozřejmě použít nějaký přírodní přeliv v té samé barvě, který jo, jenom natónuje, ale neskryje, ale myslím si, že ty tam ani nedáš. Já je mám fakt ráda. To mě takový hezký. Já tomu říkám, že to jsou antény
moudrosti. Jo, to taky často používám to řečení, že stříbrný nosič je nejsilnější. Ne, ale oni fakt i tak trčejí. Jako, jo. Takže... Jeden tady na spánku si pěstuju takový dlouhý trčavej. Proč to neustřihneš, nebo nevytrhneš? Říkám, ne, ten je taková ta antena. No. To je úplně přesný. A já právě i holím hlavu Pavlovi. Mm-hmm. A já mu vždycky říkám, ty tady máš ty antenky nahoře, to je taková škoda ti to voholit. Aby se neskazil příjem. Funguje to. Protože vlastně opravdu fungují, jako no. Přijímač a vysílač, zároveň je to jejich velká síla. No, já to hodně cítím i třeba, když mám, tomu říkám dýchánky, jo, těm individuálním sezením, tak... potřebuju ty vlasy umýt potom, jo? Protože i v mém energetickém poli se zachytí vlastně veškeré ty emoce, které se tam uvolňovaly, takže i ty vlasy potřebuju umýt, že úplně cítím, jak vlastně stěžknou, jo? I samozřejmě vůbec celkově sebe. No. A to se určitě doporučuje, když se člověk projde něčím podobným, nebo i třeba navštíví nějaké místo, které je hodně těžké. Mm. Ať jsou to třeba nemocnice, LDN, prostě cokoliv, kde je těžká, těžká atmosféra, tak umít i vlasy, a zvláště, když jsou tmavé. Tam jako je to nezbytně nutné. Ta světlost není tak náchylná tam natahovat ty negativní. Jasně, no, černá absorbuje víc. No, ale černá to absorbuje ještě víc. Takže no. To je hezký, že to takhle vnímáš. No, to je vlastně součástí ty očisty elementy. Jo, no. No a pak jsme se teda potkali na té proměně ještě jako u mě, že jsme si radili ano. na větrném kole, pak si přijela za mnou do Pardubic a to už jsi byla v očekávání? Jo, myslím, že jo. A to už ten zbytky těch tam byly už jenom velmi málo, že jo, těch vlasech. A tam se mi moc líbilo, jak jsme si vyměnili služby. To bylo krásný, to ráda vzpomínám. Já jsem udělala vizážistickou práci a takové to poradenství a Adel mi potom dala dýchat. Ano. Ještě jsme to proložili obědem, takže takové dny, to je požehnání, to se mi moc líbí. Takže to bylo jako hodně příjemné. Takže dá se říct, že teda výsledek, spokojenost ve všech směrech s přírodním směrem, v tom přírodním No, stylu. Určitě. I jako si myslím, že za zmínku stojí to praktické hledisko, že opravdu nemusím jako každý měsíc chodit ke kadeřníkovi. Já říkám, chodím Hance pravidelně a to jednou ročně. To. A i prostě s tou úpravou. Jo, je to, já hodně zastávám ten princip jak uvnitř, tak venku, takže se snažím jako mít ten soulad a jako nic nezakrývat. Jo. To je nejhezčí asi závěr, jaký může být, protože tam jsme v té absolutní čistotě. No. Až ty mi řekni s líčením, dneska si se hezky nalíčila, když teda přišla ta vizážistka. A líčíš se pravidelně každý den, nebo necháváš ten svobodu? Nelíčím se každý den. Když se líčím, tak si to fakt užiju, jo? Že to mám i jako takovej rituál, ale myslím si, že je důležitý být úplně v pohodě i s tou nahotou, jo? Jako najít tu krásu i v té nahotě. Nebýt na tom závislá. A pak jsou i různý, že jo, mezistupně, že se nalíčím úplně malinko, anebo trošičku víc. Takže cykličnost ženy se tam může projevit. No. Vlastně v tom, to vždycky říkám, když mám chuť si udělat výrazné líčení, že to by bylo asi to období, kdybych měla mít ovulaci. Aha. Jo, určitě tam budou nějaký souvislosti. A pak mám tu chuť na takový to jemný, takový, jo, a to je zase úplně jiná fáze toho cyklu. No. No a pak jsem měla ještě tu velkou čest to líčit na svatbu. To bylo ano, taky to bylo nádherný. Jsem si dneska ráno, když jsem jela, tak jsem si tak promítala ten příběh. Vy jste měli nějaký termín, ve kterém já jsem nemohla, že jsi mě požádala, jestli bych tě mohla nalíčit. Mm-hmm. A já jsem ten termín nemohla. Mm. A fakt se něco stalo, že se změnil. Ten termín se změnil. Já jsem v tom prvním původním termínu, totiž my jsme měli i domluvenou svatbu, takovou tu klasickou úřední nebo civilní. A já jsem byla hodně na začátku ještě těhotenství a docela mě trápily nevolnosti. A s tím byly spojený i velký emocionální bouře. A vlastně jsem si to vůbec nedovedla představit celý. Jo. A teď do toho ten civilní obřad mi běžel. A to byl nějaký prostě úplně starý vzorec, jo, který dobíhal v tu chvíli. A potom jsem se teda znovu nadechla, znovu jsme se nadechli s Pavlem a já jsem mu vlastně řekla, že cítím, že to má být nějak úplně jinak. A
Ty jsi viděla, jak to ve finále dopadlo, že to bylo formou opravdu hlubokého rituálu, kde jsme přizvali i elementy. Celý tělo mě mrazí zase. I elementy a jejich podporu, kdy prostě nás tam vedli oba rodiče, nejenom jeden, jo? Že to bylo trošičku jiný, než jsou takový ty klasický postupy a zvyklosti. A byl to jako veliký zážitek, no. Takže stálo za to si počkat na tu změnu termínu. Mně už bylo dobře, jo, a zároveň se rozplynula má obava, že budu mít moc velký bříško, protože jako si ho spousta lidí vůbec nevšimlo. Jo. Všetci se měla tak kouzelně i ušitý, no, že to tak hezky splývalo. Tam byla ta voda vlastně, jo, hodně symbolická. Ano. Fakt jako krásný. Mostké, nezapomenutelný zážitek, jak jsme šli po té malé straně nahoru pěšky na Petřín, k tomu obřadu. No, krásný, no. Na terasách. Já si teda nepamatuju, jak se jmenovala ta kavárna, nebo co to bylo, tam kavárna? Café Tausig. Café Tausig. To bylo okouzlující, teda prostředí. A pro mě to byl taky hodně silný zážitek v tom, že když jsem viděla Pavla, protože já jsem tě tam vlastně jako by přivedla, že ho nechala tě tam potom dojít s těma rodičima. Já jsem jako předzvěst, že už jdeš. Ano, ano, to je pravda. Poslíček. A on když tě uviděl, jak se rozplakal dojetím, tak to teda pro mě byl tak silný zážitek a z vás prostě ta láska a to souznění úplně tak vyštilo. A já jsem zrovna za sebou měla takové dvouleté období celibátu, mého léčivého celibátu. A vůbec jsem si nedokázala představit, že bych do života mohla vnést nějakého muže. Že na něj nemám čas a moc složitý všechno. A když jsem viděla vás dva, tak tam nastal takový ten moment, jestli by to mělo být takhle, bože, tak ano. A on to slyšel? A my jsme měli v srpnu, že začátkem srpna to bylo. No a my jsme se s přítelem seznámili v srpnu taky, ke konci srpna na srazu svobodného vysvětče. Takže teď sedí za kamerou tady. A krásný, to je opravdu úžasný příběh, jak se to všechno takhle propojí, protože jste fakt pro mě byli takovým velkým vzorem. Vím, že Hanka to tam onám taky oplakala. Bylo to krásný. No tak vám přeju, ať vám to pořád takhle krásně. Děkujeme. Děťátko, ať roste. Tam taky nádherné jméno Bělička. To ano, je velmi, velmi netradiční. Takže se jmenuje Běla a říkáte jí Bělička. Ano, Běla. A vyvažuje to příjmení Černý, nebo jak je to? No, je to vlastně jako yin yang. Černá, bílá, zároveň v té bílé je obsažený celý barevný spektrum, takže ano, je tam v podstatě jak světlo, tak je tam ta temnota. A k tomu jménu je i zajímavý to, že jsi říkala, že netradiční, ono přišlo i netradičním způsobem, protože mně se to jméno zdálo ve snu. Aha. A znala jsem vzdáleně jednu Bělu, která vlastně tragicky zemřela. A já jsem se trochu bála říct Pavlovi, že prostě se mi zdálo jméno našeho budoucího dítka ve snu a že teda bych byla ráda, aby se takhle holčička jmenovala. A on, když to slyšel, tak byl úplně jako nadšený a jsme se na tom shodli. Krásné to je. Tak opravdu přeju teda hodně štěstí, hodně zdaru, ať se všechno daří. Děkuju. A budu se těšit teda, že se zase někde potkáme a že teda ulovíme teď po manžela. Zkusíme to. Měníte Běličku na hlídání a ještě třeba něco si popovídáme. Já moc děkuju, že jsi mě přizvala do svých nádherných sdílení. Je velkou ctí. Jsem rád. Měj se krásně. Děkuju.